to je Krakovia nebo Silésia. Díky! Máme tady řidičit asi do Havířova nebo do Návsí, nebo do Bratislavy, nebo do Kutů, nebo do Brna. Nevíme vůbec kam. Díky! Díky! Čau! Ty kochy! Pičo! Vysočínak! Z Brna do Prahy. A už to troubí. Prosím! Díky! Čau! Kámo, pičák! Číslo 2. To docela smaží. Je tady osobák z Kolína do Prahy na Masaryčku, linka S1, což znamená přes Poříčany, ale přes Velim. A máme ho tady za Velimí. Díky. Čau. Pomalovaný chudák. Máme tady slovácký expres asi z Prahy, Vršovic do Luhačovic, nebo do Veselí nad Moravou, to je jedno. No máme ho tady v plné rychlosti a já jsem zapomněl mávat. A jsem takhle trošku dál. Díky! Čau! A pokud jste si nevšimli, tamhle je zelený pře, který projede, ale tamhle v dálce už je Svitava. Teda myslím si, že to je Svitava s Panterem z Brna hlavního nádraží do Prahy Vršovic. Jo, už troubí. Jede teda na výstrahu, protože ještě před ní jel osoba, kterýho jste taky mohli vidět. Tamhle někde v dálce je ten osobák a ta Svitava na něj musí čekat. A má tam stůj a je hnusně pomalovaná. Máme tady lejíčko z Prahy, nevíme teda kam, kurňa, jsem si trošku spadnul. Dobrý, trošku jsem upad a lejíčko do Košic. Dáme v dálce, je tam žluťák, předpokládám, z Havířova, z Návsí, z Brna, z Kutů nebo z Bratislavy. Já taky. Tak doufáme, že vyloudíme nějaký pozdrav. Díky! Ty kráso! Parádní pozdrav. Tam v dálce už je ESO na Valašáku, slovenský ESO na Valašáku. Asi do Žiliny nebo do Puchova nebo do Vsetína. Díky! Pičo! Řítí se na nás nějaký náklad a vypadá to na uhelku. Jo, je to uhelka. Jo, díky. Vypadá to na uhelku. Je to uhelka. Čau. Takže starý dobrý náklad. A tady nám ještě na naší koleji bliká zelená, což znamená nějaká asi omezená rychlost. Takže ten ještě dost dlouhej teda. Tak už byl konec.